Ahoj holky. Můžeme rozbít ty bodoky, jo? My tam budeme bít vajíčka. A Kristofe, a my budeme se pít ty perníky. Perník, tak ahoj holky. My dneska jsme tady s Kristofem zase znovu a dneska si upečeme perník. Tak a co na ten perník budeme potřebovat? Budeme potřebovat jeden hrníček polohrubý mouky, dva hrníčky hladký mouky, dva hrníčky mlíka, pak budeme potřebovat 3/4 hrnku cukru, jeden hrnek oleje, kypřící prášek do perníku, ten, kdybyste neměli, tak stačí normální kypřící prášek a třeba perníkový koření. Pak budeme potřebovat 2 lžíce kaká a 2 vajíčka. Na dokončení toho perníku budeme potřebovat nějakou marmeládu, nejlíp nějakou kyselou. Pak budeme potřebovat lžíci mlíka, lžíci másla a 100 gramů hořký čokolády. Začneme tím, že si do mísy nasypeme cukr. Tam bylo 3/4 hrnku cukru. Pak si tam přidáme 1 hrnek polohrubý mouky. Pak dáme kakaový. Kakaovou tam dáme taky, tak. A míchej už, jo? 1 hrnek polohrubý mouky. Pak tam dáme 2 hrnky hladký mouky. Mícháš? Ježiš, je to tady sypu. Tady to sypu. 2 hrnky hladký mouky. Tak. Už to mícháš? K tomu přisypeme kakao. To byly 2 lžíce kaká. A nasypeme tam kypřící prášek do perníku. Tak, do těsta přidáme teďka, když to máme dobře promíchaný, 2 hrnky mlíka. To je hodně. Hodně, no. 1 mlíko. Mícháš? Druhý mlíko. Mícháš? Míchej. Tak pěna. No, pak to musí přijít ten olej samozřejmě. A nesmí tam chybět vajíčka. Uaha. Tak rozklepneme tam vajíčka obě. Tak, mezi tím, co Kristof tady míchá těsto, tak co musí udělat maminka? Musí vymazat? Formu. Tak jdem vymazat formu. Připravili jsme si pekáč. Ten pekáč je v velikosti 30 na 40 cm. Dokonce i metr jsem si na to vzala, abych si to změřila. Takže pekáč 30 na 40 cm vymazat máslem. Pak si taky musíme připravit troubu. Tu si dneska budeme rozpejkat na 190 stupňů. Kdyby měl někdo horkovzdušnou troubu, může si rozpít na 170. Takže vymažeme pořádně plech, opravdu pořádně, aby tam nezůstalo žádný suchý místečko. Těsto máme rozmíchaný, plech máme vymazaný, tak teď už jenom nalejeme to těsto na ten plech. Plech? To se může míchat. No, to tam takhle musíme nalejt, pořádně to tam vydlabem. Když máme těsto v plechu, tak ho tady takhle rovnoměrně roztaháme po tom plechu. Tak. Ještě s ním třeba můžeme párkrát tak zahejbat, aby se to pořádně rozprostřelo. Tak a teď už nám nezbývá nic jiného, než to dát do trouby. Troubu s perníkem si tady nastavíme na 40 minut. A mezi tím můžeme třeba uklidit kuchyň. 40 minut uplynulo, tak vyzkoušíme, jestli je perník hotový. Píchneme špejlí. A špejli jsme vyndali suchou, takže perník je krásně upečený, tak ho můžeme vyndat. Ještě než ten perník vychladne, tak jsem si ho překlopila tady na podložku předem připravenou a teďka pomatlám ještě horký perník marmeládou. Vyšlo to přibližně na 3
lžíce polívkový ty marmelády. Mm. Mezi tím, co nám chladne perník, tak si rozpustíme 100 gramů čokolády a jednu lžíci másla ve vodní lázni. To znamená, že si do většího hrnce nalijete vodu, tu si dáte vařit a na ní si dáte menší hrnec, tam si dáte tu čokoládu s máslem. Akorát pozor, voda by se neměla úplně vařit, úplně bublat, aby se ta čokoláda nepřipálila. Tak a teď musíme čekat do té doby, než se ta čokoláda s máslem úplně rozehřejou. Jakmile se nám čokoláda rozpustí s máslem, tak ji můžeme odstavit a ještě tam na závěr nalejeme jednu lžíci mlíka. Takže si tam takhle naleju mlíko. Tak a zase zamíchám. Tak, čokoládu si hezky takhle rozprostřu na ten perník. Já jsem si zvolila teda marmeládu z kousky ovoce, takže to nebude úplně hladký povrch. Nicméně to nevadí, protože úplně na závěr, jestli máte rádi třeba kokos, nebo klidně vlašský ořech, nebo oříšky, to už je na vás. Já mám třeba ráda kokos, tak jsem si to takhle tady rozprostřela. A ještě když je tato čokoláda tekutá, tak si ten perník posypu kokosem.